3, 2, 1, break it down. Dámy a pánové, nyní máme na e-shopu limitovaný letní merch, kde jsou kraťasy, budou tam i ručníky a tak dále, takže určitě se tam běžte podívat. Na cuky222.cz naleznete všechny tyhle kraťasy, takže utíkej tam. Čus, já vás zdravím u dalšího videa, no a dneska to bude trošku zajímavější, protože můj editor vymyslel takový experiment. Protože si myslí, že bude zajímavý udělat prostě alkohol z kolových nápojů. Nevíme, jestli to bude fungovat, ale já jsem si říkal, proč to sakra neskusit. Máme tady samozřejmě kvasinky, máme tady kolový nápoje, doufejme, že nám to všechno vyjde, a máme tady balonky, které na to prostě přiděláme a budeme tak trošku doufat, že nám všechno vyjde tak, jak má, a že nám z toho prakticky vyjde alkohol. Samozřejmě máme tady několik druhů, pokud nám to vyjde a bude to kvalitka, tak určitě zkusíme i další nápoje. Jak vidíte, mám tady všechny druhy kolových nápojů, plus ještě k tomu nějaký ochucený, protože že mě zajímalo, jestli to potom jako alkohol bude samozřejmě chutit nějak. Co my vlastně uděláme, odlijeme si od každého aspoň trošku, protože přece jenom to bude pracovat, tak potřebujeme, aby mohly ty kvasinky pracovat. Takže si trošku odleju, dáme na to balonek, necháme to kvasit přibližně 3 týdny a uvidíme, co se s tím stane, když tak zase budeme, já nevím, viděli jste naše víno, co jsme dělali, něco na tenhle styl, takže já asi nebudu zdržovat a let's go na to. Jo, nic těžkýho, prostě vemu kolu. Tak, samozřejmě oni mají ty speciální víčka teď, to musíme urvat, protože to by nám tam mohlo dělat pěknou neplechu. Tak, trošičku si odleju. Tak, máme kolču. My podle našich výpočtů je tam dost cukru na to, aby to samozřejmě dokázalo udělat to, co my potřebujeme. Protože co si budeme, je to půl litrovka na 100 ml, je tam 11 gramů cukru. Prostě nejmíň cukru na 100 gramů má snad kofola, tam má 6,3 gramů na 100 ml. Takže je to jako dost cukru a my doufáme, že nám to vlastně udělá to, co chceme. No a teďkon taková ta finta, kterou tady ještě udělám, a to je, že já si namíchám speciální drink, a to bude ze všech kolových nápojů právě, a ochutnáme i jak chutná ten, takže máme tady kofolu, Coca-Cola, vanilka, to taky budeme muset urvat to víčko. Na vanilce není, OK? Samozřejmě pokud budete chtít zkusit ten experiment doma, tak prosím vás, poradil bych vám, ať to neskoušíte, ale vím, že se určitě někdo najde, tak musíte brát prosím vás s cukrem, jo? Bez cukru vám to nebude fungovat, to vám asi došlo. Pepsi, tak jak tak na to koukám, tak více mi tam toho moc jakoby vejít nebude, nevím, proč to zavírám. Kofola Meloun, to by mohlo být dobrý, to pokud jako vyjde, tak by to mohlo být dobrý, protože co si budem, každý zná melounovou vodku, tak jsem si říkal, proč sakra nevzít meloun. Vanilku jsem vzal jenom protože já mám rád vanilku, mě vanilka chutná. No a pak tady samozřejmě máme Royal Crown, což kdo by nevěděl, tak je klasická RC kola, jo, kdo to neví, prosím vás, Royal Crown akorát udělali rebranding, je to normální RC kola. Tak a mě už se to tady do mýho kalíšku nevejde. Takže já budu muset upít a ochutnat všechny ty kolový nápoje, tak mi držte palce, abych to přežil. OK, ten meloun s tou vanilkou se tam docela pere. Já teď přemýšlím, kolik jich tam dám, já se bojím, že když tam dám celý pytlík, takže to bude moc. Takže my tam dáme tak půlku pytlíku, uvidíme, co nám to udělá, co nám to vykoumá, a za ty 3 týdny prostě to otestujeme, nebojte se, když tak budu tady samozřejmě natáčet, co to dělá, jestli to vůbec něco dělá a tak dále. Nejlepší je samozřejmě to mít v teple, protože to nejlíp pracuje. Tak je tam tak půlka pytlíku. Hele, zkusíme do něčeho schválně hodit ten pytlík celý, co to udělá. Ale já mám strach, že když ho tam hodíme celý, takže to bude jakoby moc, jo. A my to musíme nějak jakoby bezpečně promíchat, jo. Myslím si, že to nebyl dobrý nápad, ale balonek zatím drží, tak je dobrý. Ale ne! Tak vylijem tu kolu zpátky. Tak, tady nasypu další. Tak a teď zkusíme dávat pytlík takzvaně na 8. Tak já jsem možná u té koly udělal prvotní problém, a to, že jsem to nepromíchal normálně s víčkem, což je jasný, že ono to pak možná vypění, ale musíme být opatrný. Jinak samozřejmě nemějte strach, máme vymyšlený další takovýhle experimenty s dalšíma nápojema, nejenom s kolovejma, protože doufáme, že to bude se vším. Ale vymyslel to můj editor, takže já nejsem ten hlavní alkoholik. Tak, teď to nějak opatrně všechno
promíchat, jo. Tak, fakt jako opatrně promíchat, abyste ty bublinky a tak dále. Mě by zajímalo, co to udělá s těma bublinama, chápete? Ty jo, ale ta Pepsi, vidíte, co dělá ta Pepsi? To je docela jako ostrý. Pepsi a kola už nám tady jako syčej jak zběsilý. Kofola to samý, to je úplně jako úplně. Mezi tím promícháme Pepsi s víčkem od koli. Ha, rebelové, kámo. Pepsi je v pohodě, kofola už taky. Ne. Vanilková kola se rozhodla, že chce být sama drsná a prostě se rozhodla, že vypění. No a my teď na to prostě naprskáme akorát balónky a mělo by to být v pohodě. Necháme to tady stát prostě 2 až 3 týdny. Tak já si teď dám k tomu ještě elixír mládí. Neskoušejte to, není to moc dobrá kombinace. Necháme kvasit a uvidíme, co nám z toho vznikne, dámy a pánové, takže za 3 týdny. Jo, když tak určitě si to zaslouží like a merčík naleznete na cuky222.cz. No a za 3 týdny čus. 3 weeks later. Bela čau, bela čau, bela čau, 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 a jdeš vejš, nebudeš na to líst. A budeš pak největší. Fakt jsme měli jenom tyhle láhve? Ty vole, to trošku jako začalo měnit barvu. To bude jako ostrý. Dámy a pánové, máme tady pokračování našeho experimentu, kde jsme vlastně dali kvasinky do těchto nápojů kolových. A jak vidíme, každý na to reagoval jinak. Kofola tady nechala docela jakoby... No, zkusíme pak ochutnat, uvidíme. A tady hlavně vidíme, že to bylo kompletně bez vzduchu, že to hledalo ten vzduch, sálo to ten vzduch a je to úplně... Úplně vysátý. Nevím, jestli ta reakce vůbec něco udělala, neudělala. A já bych vám natáčel ten průběh toho, co se mezi tím dělo, ale ono reálně jediný, co tak se sfouknul balonek, pak se nafouknul. Takže nějak takhle to probíhalo mezi těma dněma. Dneska tady opět máme měřák, kterým samozřejmě změříme, kolik v tom je alkoholu. Můžeme to zkusit dát do té lahve, pokud to samozřejmě bude plavat na určitý úrovni, tak uvidíme, kolik by to mělo mít procent. Samozřejmě, čím méně se to potopí, tak tím méně to má procent. Já si myslím, že to nebude moc jako mít procent, takže to můžeme zkusit nejdřív v té lahvi. Pokud to samozřejmě nepůjde, tak to můžeme nalejt do téhle zkumavky a prozkoumat, kolik to má, a pak si nalejt panáka a ochutnat. Já se toho upřímně bojím. Dost se toho bojím, mám z toho dost strach, nebudu vám lhát, ale pojďme se pustit asi do první kofoly, která dopadla asi jako nejhůř, která nemá vůbec nafouklý balónek, tady nic prostě. Hele, mám pinzetu a já to zvládnu. Minule jsem to taky zvládnu. Hele, tak to zkusit sundat. No! No, tak, když tak. Červená znamená 70, zelená znamená 50, žlutá znamená 30-20, zelená je teda 40-50, červená už je 60-70, modrá je samozřejmě 80-90. Tady abyste to viděli. Jo, tady to máte, takže my se na to jdem pustit. Strčím to do kofoly. No počkat. Má to třeba tak 2%. Že ono, když se podíváte, já nevím skrz tu láhev, jestli to bude vidět, jestli to zaostří, ale kamera asi nezaostří. Má to 0 až 10, tady si vemu sklínku a zkusíme okoštovat, jestli to bude hnusný nebo ne. Barva se tomu dost změnila, hodně to zesvětlalo. Co se týká vůně, je tam cítit, já nevím, mě to smrdí normálně jak jabka. Jak byste měli normálně mošt, zkusím to a uvidíme. Ne, kofola určitě číslo 1 nevyhraje. Já nevím, jak vám popsat tu hnusnou, nechutnou chuť, ale vůbec to nechutná jako kofola. Kamo, vůbec tam necítíte meloun, vůbec tam necítíte kofolu, je to jak skažený jabko, ty kokos. Jak když máte normálně rozmačkaný, že jo, ten mošt, a když se napijete prošlýho džusu. Úplně přesně takhle to chutná, jako prošlej, hnusnej džus prostě. To, z čeho mám další strach, to je druhá kofola, protože ta vypadá dost podobně, i když ta se aspoň trošku víc nafoukla. Ne, to nebude dobrý. Ježíš, to tak nebude dobrý. To už teď cítím. To je takovej smrad. Teď už to je u těch 10 možná trošku přes, jo. Já bych vám to zase ukázal, ono to ale nezaostří, ale ten měřák je tam na 10 a trošku to i přečnívá, takže není to nic silného, není to nic, čeho byste se chtěli opít nebo něco takového, prostě to rozhodně ne. No a jdeme teda ochutnat kofolový nápoj. Barva taky světlejší, ale to podle mě bude u každý.
Smrdí to hrozně. Že to je tak hrozný smrad. Tohle, jako teď ta ochutnávka si zaslouží minimálně like, takže ho tam jděte šoupnout, protože já to jinak nevypiju tohle. To už cítím, že se mi vůbec do toho nechce. Ne, to nepolknu, to ne... Já to zkusím ještě jednou, abyste neřekli, ale to nejde ani polknout, já to nedám prostě, to nezvládám, já nevládze. Dost podobný jako tam ta kofola, ale tahle je horší. Nevím proč, ale je horší. Chutná to zase jak zkažený jabka prostě s něčím smíchaný. Smrdí to hrozně. Teď kola, která mě asi nejvíc doufám překvapí, je Royal Crown. Ta taky celou dobu vypadala, že nám umírá. Že jako to na ní nebude ani fungovat, jo? Že prostě ryb. Jo, překvapivě nesmrdí tak moc, jak ta barva zesvětlala, jo, oproti normální barvě toho. Tak tohle, to nemá prosím vás ani, to nemá ani nulu. Tohle je čistě normálně bez alkoholu, takže jak jsem říkal, ta nám normálně opravdu to nedala. Takže z tý se jako vůbec nic nestalo. Jak jsem říkal, vůně není tak hrozná. Kola prostě, jako reálně s tím se nic nestalo. S tím se vůbec nic nestalo, chutná to prostě jako kola. Jako kola, kterou teď máte otevřenou prostě několik dní, no, to je jako všechno, ale jinak to chutná prostě jako kola. Tohle mi vůbec nevadí a tady je právě vidět, že u toho tím, jak byl celou dobu ten balonek sfouklý, tak vlastně nic se s tím nestalo a jak jsem si myslel, Royal Crown to vydržela. Určitě mi pište do komentářů, jestli někdo dělá nějaký podobný experimenty a který bychom mohli sakra udělat my, protože my tady dost často experimentujeme takhle s vínem a tak dále, tak sakra můžete napsat dolů do komentářů vaše tipy, triky a my třeba uděláme víno, nebo pivo, nebo nějaký různý alkohol prostě podle vás, takže pište dolů do komentářů, protože to mě zajímá, z čeho bychom ještě mohli zkusit udělat alkohol, protože ježíš, kdo kdy viděl, že by někdo dělal alkohol z Coca-Coly, jo, prostě, teď se vrhneme na Pepsi. No tak tady je to ale, no panečku teda, tak tohle už přesně voní jako když si děláte domácí víno, jo, to úplně cítíte, že to kvasilo, to je normálně, že, no ale Pepsi nám zůstává taky, třeba to jsou 2%, že tam je jako 0,0 kulový, je to fakt divný, že prostě s nějakýma se vůbec nic nestalo, třeba ta Royal Crown, ta byla ještě normálně, že pod nulou 8 km, rozumíte, Kofola ta byla kousek nad nulou, Tejta taky, to mělo kolem těch 10, jo, ale uvidíme, jestli to změnilo něco na chuti, protože jak vidíte, tak barva Pepsi se rapidně změnila. Vypadá to trošku jak iced tea nebo nějaký prostě ledový čaj. Chuťově zkažená Pepsi. Jakože nemůžu říct jinak prostě. Zkažená Pepsi, kámo. To je prostě zkažená Pepsi. To je jak kdybyste do té Pepsi přidali normálně nějaký, já nevím, plesnivý citron. Pokud byste to brali jako cider, tak je to výborný cider. Jako, když to vemete jako, že to má být cider, nějaký takový ten jablečný cider, tak to chutná dobře. Je to prostě Pepsi cider. Ale jinak, jako, to je prostě zkažená Pepsi, no. Tak a teď tady nás čeká poslední pacient. No a to je Coca-Cola. Takže Coca-Cola, doufám, že s nám nabídla něco víc než tyhle ostatní drinky. Zkusíme sundat balonek. Vůně dost podobná té Pepsině a té Kofole. Je to taková ta ciderová vůně. Určitě každý ví, já nevím, někdo si to dokáže prostě představit tu vůni toho cideru, když otevřete cider a čuchnete si. Tak je to taková ta nakyslá chuť, jo? Tak tohle voní úplně stejně, nebo teda nakyslá vůně. Nějaký procenta alkoholu, no tak tady je taky nula. Tady je jako, teď to ještě plave nad nulou, nebo teda pod nulou, pardon. Taky, trošku zesvětlala, je to taková, rozumíte, latte macchiato, jo, rozumíte, trošku světlejší taková káva. Ale pojďme to ochutnat, pojďme to okoštovat, co se s tím stane a jestli se to dá pít. Budu počítat teda, teď to budu brát tak, jakože je to Coca-Cola, jo? Prostě pochutnávám kolču, uvidíme tu chuť. Tak tohle je hrozně. Jakoby v tom není alkohol, jo, prej. Podle všeho, ale chutná to fakt hrozně, jako. Dobře. Tohle už je, jako. Příště to určitě musíme udělat jinak. Takhle by to nešlo. Nejhnusnější, co jsem tady měl, jsou tyhle dvě. Ty jsou fakt jako, to se
fakt je to hrozný. To samý vlastně Tejta, Tejty tři jsou fakt hrozný, jo, to je fakt jako odporný. Royal Crown za mě chutnala jako Royal Crown, takže ta se skoro nezměnila, ta byla v pohodě. A Pepsi, ta za mě chutnala nejlíp, protože ta opravdu chutnala jako nějaký cider, jo, takže pokud tohle chcete doma zkusit, nedoporučuju to samozřejmě, ale pokud chcete, tak Pepsi asi nejlepší volba. Tejto je fakt jako nepitelný, není to dobrý, nedá se to jako moc pozřít a já už to pít asi nikdy nebudu. Ale pokud máte rádi takovýhle experimenty, určitě napište dolů do komentářů, co bychom ještě měli zkusit, jakýkoliv experiment, my ho určitě otestujeme, vyzkoušíme. Tak já bych vám zapomněl na tuhle vanilkovou kolu, kterou jsem objevil až při tom, když jsem tam vracel, nebo teda dával zbytek lahví. Ta vanilková kola taky vypadá, že trošku pracovala, takže doufáme, že bude vypadat trošičku jako lépe než ty ostatní. I když jak vidíte, jo, tohle to udělalo s tím balónkem, prosím vás. Ono to vtáhlo dovnitř a opět to z něj vysálo jako všechen vzduch. Změříme, protože já už se to tady uklidil, že už mám hotovo, rozumíte, říkám video hotově a pak se podívám a najednou vanilková kola tam. Ta je taky pod nulou, takže to moc nefunguje, ty na ty drinky, rozumíte, kolový nápoje, takže z nich už asi žádný alkohol dělat nebudem, ani testovat nebudem. Vůně hodně, ale hodně zkažená. Ta je fakt jako... Z toho budu mít, z toho mám možná větší strach, jak tam z těch. Hele, taky, to je jak normálně u pepsiny, jako cider, je to dobrý. Jako kola vanilková to už nechutná, ale chutná to spíš jak cider. Tady jsem příjemně překvapený, měl jsem z ní největší strach, jako tamhle z těch ostatních, ale chutná to příjemně, chutná to prostě jako takový ten letní cider, kdybyste si to podle mě vychladili, dali v létě, mua, raketka. Ale chtěl jsem říct, že alkohol v tom není žádný, takže, hele, za mě v pohodě, za mě vanilková kolča, úplně OK a tu klidně jako si dám jako cidří. No, ta není vůbec špatná. Dobré, já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí, lajkujte, sdílejte, odebírejte, pijte radši klasickou kolu než tohleto a mějte se krásně. Čus!